Dámy a pánové, naším dalším hostem je Arnošt Petráček. Dobrý večer, Arnošte. Dobrý večer. Já vám trošku Arnošta představím. Arnošt v roce 2016 získal na letních paralympijských hrách zlatou medaili v plavání, znak na 50 metrů. V roce 2021 získal na letních paralympijských hrách v Tokiu stříbrnou medaili. Od Českého paralympijského výboru dostal ocenění v roce 2016 nejlepší handicapovaný sportovec a o rok později na druhém místě. Arnošt Petráček. Tady. Tohle je zlato, tohle je stříbro. Tohle je zlato, tohle je stříbro. A já bych měl na vás jednu otázku. Dobře. Prohlédněte si tu medaili z Ria a potěžkejte si ji a ještě takhle zatřeste. A jestli byste věděl, proč ta medaile chrastí, když si to dáte víc kuchu? No, no to já se proč chrastí? Ne. Opravdu ne? Ne. Jak to žijí to uhodli? Já vím, ale já nejsem jako ty, co to uhodli. To je první zlatá, co mě chrastí. Opravdu ne? Koukněte se na ní pořádně. No, vy mě tady budete takhle šikanovat ještě. Co? Je to malá nápověda. Otočte si z druhé strany. Tak já tady budu zkoušený z medailí, hele. Rio 2016. No, a vidíte brailové písmo? Jo, tady ho vidím. No. Jo, takhle. A to je právě pro nevědomí, aby každý ten plavec věděl, jakou tu medaili vyhrál. Každá ta medaile chrastí. Jinak podle toho, jaká to je. Stříbrná a bronzová. A vlastně nevědomí plavci poznají, jakou tu medaili vyhráli. Jo, takhle. No tak to mě fakt nenapadlo. A ještě mám na vás druhou otázku. Tak já myslel, že tady budu mít hosta a tady mám zkoušky, ale... Čeklo jednu poprvé. Ano, tak co? Naštěc, druhá otázka zní, potěžkejte si tu stříbrnou medaili. A to nechrastí, to je jiná otázka. A zkuste si tipnout, kolik váží. Taky to někteří uhodli. Sice ale mě minus. Deprimuje, že to někteří uhodli. Neříkejte, že to někteří uhodli, to věřím, no. Tak zkuste, jestli tipnete. No typnu, ale asi blbě, no. A byl bych rád, kdybyste pak byl decentní, až typnu blbě. Jo, co já myslím, že má 400 gramů. Skoro jste se trefil. Na půl kila. No, to je 500. Vážili jsme to na kuchyňský kuchyňský váze. No, a tahle? Tahle váží podobně. Ale je lehce pozlacená, ale jinak jako váží podobně. No, ale my tady máme video, kde máme vaši vítěznou plavbu, že jo? Je to tak. Z roku. Tak prosím pěkně, tady se můžete podívat na Arnoštův vítězný závod. Obdivuhodný. 2016 Rio de Janeiro. Přesně tak. To musela být ohromný zážitek, nejenom teda pro vás, Arnošte, ale pro rodiče hlavně asi taky, že jo? Je to tak, rodiče jezdili víceméně skoro na všechny závody, které byly tady v Evropě a pak si řekli, že rok
2016 paralympiádu, že si nebudu nechat ujít a že pojedu jako turisti se za mnou podívat. Byl to pro nás všechny neskutečný zážitek a jako vyhrát zlatou medaili vlastně před několika tisíci lidmi na tribuně bylo neskutečně nepopsatelný. A první, jako, co mi probliklo vlastně v hlavě po doplování, jestli mě za něco nediskvalifikovali. Protože my jsme tam měli jako vždycky nějaký problém s diskvalifikací, buď tím, že mě trenér poslal, nebo jako, protože mě drží vlastně za ruce. Aha. A právě buď mě tam jako buď trenér poslal, nebo prostě nějaká jakoby další jako s prominutím hovadina. Takže tam to ale jako... Ale jakože to je nepovolená je to pomoc, jako nepovolená, jo, no, že to jo. Prostě jako tam jsou hodně na to striktní. Takže to bylo v první chvíli, jako by probíhalo v hlavě, jestli mi za něco nediskvalifikovali, okay. Ale jakmile tam byly ty koneční výsledky, tak jako jsme řekli, jo, je to doma. A jako jsem strašně rád, že rodiče byli se mnou vlastně v tom Riu, vlastně byli tam teda jako turisti, ale mě mohli zažít ten zažili. Zážitek. A... No tak rodiče na to mají ohromnou zásluhu, že mají jo? Mají obrovskou. Hlavně mě nikam neschovávali od začátku, když jsem no, ale vy jste plaval od malinka úplně, já že? Jsem plaval od malinka, akorát vlastně rodiče tenkrát nevěděli, že se s takovým handicapem narodím, protože tenkrát ano. Na ultrazvuku nebylo vůbec jako vidět, že mám nějaký handicap a pak víceméně jako to dopadlo tak, že vlastně mám těch handicapů trochu víc, ano. To znamená vrozená vada horních končetin, deformace kolenních kloubů a nedoslýchavost, takže když tak, jestli můžete na mě trochu mluvit víc nahlas, dobře. Abych vás slyšel. Ano. A teďko vám tady chci nabídnout vodu a na to máte tohle, že jo? Já to mám brčko, protože já si... No to je ono, ne? Ano. A jak vám s tím mám pomoct? Takhle stačí, když takhle jedno hezky si můžu vyndat. No, ale... Když tak, jestli můžete takhle vyndat. Takhle no, já na to nechci sahat. Klidně, šáhně no, to, já to nevadí. Tohle? Je, jo. No. Pohodě. Tohle stačí? Jo, úplně takový dělo jste vybral, ale dobře. Tak já vám dám tohle. Jo, klidně můžete klidně vůbec. Nebo to, aby vám to vydrželo, rozumíte? Jo, jasně, rozumím. No, ale tak my se s Arnoštem trošku známe, protože se známe přes nadaci Emil a poznal jsem ho v Brně na těch závodech, který teď Emil opět chystá. To je vlastně takový velký závod pro handicapovaný, jeden z mála, že jo, takových. Ano, je to tak. Tady u nás v Česku je to pro všechny handicapované sportovce, ať už vrcholové, anebo neregistrované sportovce. A já jsem strašně rád, že můžu být už po několikáté ambasadorem. Emil Open, ambasador plavání a pro mě jako je to strašně důležitá akce. Já jsem za to hrozně rád, že nadační fond Emil pořádá takové akce a i další akce. A můžu se do těch akcí zapojit, protože podpora handicapované mládeže je strašně důležitá, protože pak z té mládeže můžou vyrůstat i vrcholoví sportovci. Za prvé a za druhý, vy sám dobře víte, že to člověku dá něco, co se nedá jinak nahradit, že jo? Přesně tak, je to tak, že ten sport a vlastně, ono vlastně, když to vezmu na to plavání, tak to plavání vlastně pomáhá jak fyzicky, tak i psychicky. My teď potřebujeme peníze pro Arnošta, protože Arnošt by chtěl jet na olympiádu do Paříže, že jo? Je to tak. A ono to je problém, protože jsou potřeba nějaký peníze, jinak se to nedá uskutečnit. A tady na obrazovce, pokud se díváte na televizi, bude QR kód. I číslo účtu pro Arnošta, aby sehnal peníze na tu přípravu vlastně, aby se tam dalo jet, že jo? Je to tak, protože v současné době jako ten parasport je pořád tak podfinancovaný a je to náročný sehnat finanční prostředky a proto jsem strašně rád, že mi v tom pomáhají Emiláci, nadační fond Emil, který vlastně se rozhodl jít se mnou do Paříže a je to, nazvali jsme to Arnyho Zlatá Paříž. Arnyho Zlatá Paříž. No ale ona, ta příprava stojí hodně peněz taky, protože je potřeba asistent, že jo? Tam je jako hodně jakoby potřeba právě toho asistenta, protože když jedu já, tak je to krát dva. Jako krát dva. To je finanční, protože ten asistent tam hraje velkou roli, ať už je to trenér, ať už je to prostě kdokoliv, jako třeba
Jo, no, jasně, a tam no, jako tak... třeba dám příklad, jako jedno soustředění v zahraničí třeba stojí na osobu 40 tisíc, jo, nebo závody, kteří jsou třeba můžou být i daleko, jo, nebo my máme to štěstí, že jsou v Evropě. Máme teďka letos mistrovství světa v Manchesteru a tam jako to vychází trochu líp, ale zase je tam 70 tisíc na osobu, jo, a v tom jo. Prostě platíte ubytování, letenky, no, stravné a samozřejmě nejhorší to je, že tam platí i startovné. Platí se za plavce jako za, a jo. za doprovod. Stejnou částku, takže všechno se musí dublovat, všechno krát dva. Takže. Počkejte, ale ještě jsme o jedné věci nemluvili, Arnošt, ta se mi zdá důležitá, to jsou ty styly plavání. Tak vaše disciplína je co? 50 metrů znak. 50 metrů znak. Ano, to je moje hlavní disciplína, protože v dalších disciplínách už to je náročný, protože my jsme rozlišení podle druhu handicapu, který je podle druhu postižení a tam vlastně ještě jako nás tam zařazují mezinárodní klasifikátoři a ty mezinárodní klasifikátoři nám tam hodili soupeře s vyšší třídy, s nižším handicapem, tak o to je to jako ještě náročnější, náročnější. Jako prostě plavat, jsou tam různý jakoby tabulky a pak z toho vypadne to... určitá klasifikační třída. No dobře, tady jak jsme třeba viděli, tak bylo vidět, že vy jedete teda jak Fredka, ale 50 metrů ano. znak... A při znaku, jak zjistíte, jak jste daleko od cíle? Já koukám, mám hlavu do strany a je to z toho důvodu, abych tam neseděl jak na hajzlu. To je vlastně jednoduché vysvětlení. No to je jedna, a pak ale plavete ještě co? Pak plavu, vlastně to je moje hlavní disciplína a pak motýlek. Motýlka. A ještě když se vrátím k tomu znaku, tak já jedu delfínový vlnění. Delfínový vlnění na zádech. Musím vyvlnit 15 metrů pod vodou. A čemu říkáte vlnění? Vlnění, že jedu takhle. No to já vlastně zapojuji vlastně hlavu, no. vlastně krk. No já to viděl tam na tom, ale tak to je to, čemu říkáte vlnění, že? To je vlnění, přesně tak. A že vlastně hlavně zapojuju takhle krční páteř a když jedu jako na břiše, pak na zádech vlastně břišáky, záda a vlastně tu hlavu mám do strany, tak, tak abych tam neseděl. No a abyste viděl, jako, jak jste jo, daleko. Jo, to je, a je to i trochu výhoda, že vidím třeba na nějakého soupeře, tak jako, který je? Mě táhne jako k tomu cíli, takže se ještě se snažím vybičovat. No tak je to obdivuhodný teda. Děkuji. A vy byste chtěl si zazávodit ještě v Paříži, což je kdy? To je příští rok na přelomu srpna a září. Srpna a září. A máme letos, když jsme se dostali k Paříži, tak mám letos za úkol vyplavat zlatou nebo stříbrnou medaili na mistrovství světa v Manchesteru, které bude první týden v srpnu. Ježiš. No abyste jako se kvalifikoval, jo? Abych se kvalifikoval, ono je to jako první vlna kvalifikace. Aha. Že tam jako dají jako kvóty, účastnické kvóty, tam dají vlastně pro plavce z prvního nebo z druhého místa z mistrovství světa. A není to kvóta jako na jméno, ale to kvóta jako na mužská kvóta na plavce. Tak budeme doufat, přátelé, že Arnošt, tady přispějete na obrazovce, máte QR kód, ty číslo účtu. A Arnošt to potřebuje přinejmenším na to, aby se mohl připravit a případně, jak jste slyšeli, kamkoliv jet na závod je hodně drahý a nemůže mu to všechno zaplatit paralympijský výbor, nebo kdo to tady platí? Tak co se týče samotní účasti, tak platí vlastně stát, jako, se, jako potom, když už se kvalifikují agentuři, když se kvalifikují, jo. ale samotná ta příprava je prostě jako velmi náročná, která vlastně stojí spoustu peněz a musíme vlastně dolepit ten rozpočet tak, abych byl kvalitně připravený. Arnošte, jsme na vás hrdí. Děkuju moc. A držíme vám palce. Arnošt Petráček! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.